Děkuji, dobrý večer. Děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Nevím, jestli jste si všimli, sociální demokrati si odhlasovali, že 40% těch jejich kandidátů musí být ženy na nějakým referendu, což je hezký. A teď se hrozně rozčilují, hlavně ty zástupci z těch krajů, že ty ženy ale nemají. Ale nejen, že je nemají, že jich ani tolik neznají. Což svým způsobem ukazuje ten stav ty české politiky, proto pak oni, když se stanou těma politikama, premiérama, tak se hned znovu ženě, jak se říká, přepřahají, protože až pak se dostanou k ženám, o kterých se jim předtím ani nezdálo. Já mám jenom jednu obavu, prosím vás, víte, jak to je, a to neplatí jen pro ČSSD, ale i pro ODS a ostatní strany. Oni, když mají nedostatek lidí, tak říká se tomu různě, že jsou velrybáři, já nevím jak, oni si je pak schánějí za peníze. Kdyby to začali dělat ženama, tak je určitý druh žen, který za peníze udělají cokoliv. Ale to je opravdu něco, co bych opravdu si v naší politice nepřál. Ono to takhle stačí. A s tím souvisí druhá zpráva, která mě zaujala, že poslanec Slávek Jandák, můj kolega... Máme bubeníka, který slyší Jandák, tak zahraje. A já to ještě párkrát třeba řeknu, tak už ne, jo. Bude po 10 letech hrát v seriálu, který se jmenuje Bastardi u konkurenční televize. A mě napadlo, když se to jmenuje Bastardi, že to je možná seriál, který se nějak šíř věnuje politické reprezentaci.